Takže čau, vítáme vás v prvních takových kravinkách a vlastně ty kravinky zařizuješ Srnčos. Česá, vítáme vás u prvního dílu Happy Wheels, můžeme hrát. A takže tady nás vítá i ta tlustá baba s tím. Dobře, dáme play a vybereme nějakou hru. S tou vidličkou nebo? Dáme BMX Park. Crime City. BMX Park 2 třeba? Dobré, dáme jo. Počkejte, já zkouším. Já už hraju. Počkej. BMX Park 2, tak se tu dej. Parek. BMX Park 2. Play. Já už jedu. Já taky. Když mě spadlo děcko do propasti a já žiju. No tak. Ano, to je frajer. On umí backflip. Tak ne, no. No, tak, taky jsem si říkal. Ano, takže jdem udělat backflip. To je typek, umí na rampách backflip s takým starým kolem a ještě s dětskem. Front flip! Ne, asi. Ano, dětka umřelo, nevadí. Jirko, si bez noh. Můj Jirka má nohu na můj prdeli. Jo, přímo, nějak tak. Ano, a jeden bomby škopečka. Vyskočíme, Jirka zase něco utrpěl. To je hodně cigánské děcko, takže můžeme jít znova. Skočíme bunny hopem. Skočíme bunny hopem z radiusu. Dobré, hej, já jsem hrál bez děcka, nebo jako s děckem, ale prostě já jsem jel a teď já už jsem byl u konce, mě se rozřezalo tělo a doletěl jsem tam do konce a nebylo to Victory. Bylo uzrovské. Bunny hop? Já teďka na tom začátku. Bude na té rampě takové, to není, ale to jako... Zase headshot! Fuck is this? Victory! Ano, 31 sekund a 66 vteřin, už to máš taky? Ne, ještě ne, ale už to budu dávat, ale nebavíme to. Dobré, já na tebe, já počkám na tebe, než to projdu, dám tomu 4 minuty. A jinak, jen tak pro sdělení, mám novou myšku, je to Blue, je to nějaká... Ty to tady čtu, ale jako... Jak moc se v tom nevyznám, ještě si kouknu tady na kravici. Přesný název. Fuck is this? Jo, je to nějaká multicore gaming mouse. Dobrá, bez děcka, pojď, ty to dáš. No, je to přímo jakože na Counter-Strike, takže na střílecí hry, že to je přímo byl. Jáč! Jako nemá ruku, to je Johnny. Srčos ještě jeden. Už ne. Tam tadada! Už to není Victory. Fuck is this, kalím na to. Dobré, tak dáme jenom... No, takže jdem. Jak se to jmenuje? A dáme třeba i výši dolů. A ty vybráš ty. Fuck! No, zase špatná. Takže... Temple Run. Temple Run a počkej, to je kde na... Ten něco pod tím. Jo, mám to. Ten... Doufám, že to není žádná blbost. A teď budeme ještě střížek jenom u mě a i u Srnčose, takže zatím čas. Ty pidu, to je úplně jak... Dobré, jsme tady zpátky, byl takový kratší střížek a jedeme teda tu... Jo. Už jedeš? Temple Run. Jo, za mnou běží nějaký cigán. Ne, já jsem špatně to... Jo, já ho na nechtách. Fuck is this? No, mě se nějak nedaří, on mě napíchl na nehet a jel jsem, no, to už to nedělá, už jsem dvakrát umřel, to třetí. Fuck! Digon, on nepředběh. Ne, tak ne. Digon. Ježíš. To je cigán. Ani... Ne, já jsem skočil do díry. Jo, a tam je takové to, ne? Takové... UFO, nebo co to tam je. Ne? Jo, Ody. Já jump. God dang it! Jsem trošku lepší než Srnčos, protože minule jsem měl první slovo. Ale trošku. On by se naštval. Wow. To je hrozná, že? Fuck is this? Fuck! Ano. Fuck! Jo, já jsem No. skočil.
Já se bojím, že ten tak mě předběhne. Jo, mě předběhl. Taky tě předběhl. On a mě. No, však. Ne, ale já jsem ho zhodil. On spadl asi. To je Johnny. On spadl, nebo přijel. Ne, on tady je. Ježíš. Už já jsem byl u cíle. Já jsem tuhle mapu ráno jel. A dařil jsem je akorát. Já jsem ji projel, ale... Já se opala, prostě. Já jsem to skoro dal na 2 pokusy ráno, ale jakože... Já ještě ne, počkej, já to dojedu, já už to dám taky výsledek, doufám. Počkej, pak to jde. Kde jsem letíš? Tak dobré, tak se na to dáme exit minut. Tak teď vybrám zase já, tak dáme třeba něco pod tím, do ofice. Jo. Našel? Ne. Jo, tuhle jsem hrál taky, to je... Jo, mám to. Ona je strašně těžká, ale já jsem ji nedal. Já jsem se dostal do půlky. Tak co to tu je, taky kom? Jo, to musíš... A já mám tak... Tyga už je na tušce. Fuck is this? Mě zamačkal dole. Já se obávám, že mám lag. Potom myš a tam musíš najet a já už jsem za bokou dal. Já jsem dal na to. Já jsem to skoro... Já se obávám, že... Čekaj. Já se obávám, že mám lagy, ale... Já stahuju Team Fortress. God damn! Dal jsem to, jak jsem to dal. Co to tu je, Dick? Já jsem bez dětka. To je taká smolička. Já jsem to dal, hej, to je těžké. Dick myš, to je svině. Jo, bacha, nesmíš tam není vědbo, ale tě zabije. Ne, zase je nepřejedu. Takže to přejel. Jdem. A tam Batman. Victory! Victory. Ček. Dal to? Co? Dal to? Jo. Vybírám mapu. Já to stopnu a... Já to stopnu a dám si noťaz do nabíječky, takže je stopuju teď. OK, dámy a pánové, to by bylo pro... No, to by bylo pro dnešní díl vše. A děkuji, že jste si to sklidli. Nezapomeňte like, odběr. Subscribe, jenom když se A vám- čau! Jo, takhle. No.